zmušelý, no to je extrémně příjemný. Dolů, to jo. Dolů, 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 dolů. Tady takhle s ouškama. To teď nosím pořád. Vítejte u nového vlogu. Dneska máme úterý a jsem si řekla, že začnu natáčet nový vlog. Akorát dneska vyjíždíme na procházku za Týnkou, takže už jsme nachystaný. Teď jsme se akorát nalodili do auta a vyrážíme. Ale musím jít rychlá, protože nevím, jak dlouho malá vydrží takhle být jako v klidu v sedačce, protože se před chvilkou zbudila. A je taková možná, že by to ještě, možná ještě usne, uvidíme. Co, těší se na tetu? Jo, ty tady na mě culí, ale nebudu to úplně pokoušet, on to tady včera seděl, takže si to musím naštelovat podle sebe. A myslela jsem si, že to dneska bude docela ošklivý den, ale nakonec se docela vyjasnilo. Tady jsem si vzala tady ten setík, mám košili a k tomu kraťásky, je to zmušelý, no to je extrémně příjemný, mám ho i v hnědý barvě. A k tomu mám tenisky, brýle, klasika, prostě easy outfit, nejlepší věc na světě, ale musím jet, protože tady je šílený vedro a potřebuji zapnout klimatizaci, takže vyrážíme na kafíčko a na procházku někam. Dolů, to jo. Dolů, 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 dolů. To je dobrutka. To byla kajrušky, ale zapomněla jsem to v kapse. Už nemám zlato. Už nemám prdelko moje. No, jej. Ty jsi tady na nás čekal s taťkou, to jo. Celou tu stranu. Perfektní. Aha. A s další nádech nohu protáhněte a zvídejte tu pravé kolíno pošlete mezi dlaně dopředu. Nízký bojovník, jo? Výpadek z bojovník nízký. Dejte si čas, lidně si můžete vzít potom na bločky, stačí na ně mávnout, přinesu.
zapatu té zadní nohy, jo, protahujete kvadrice, stehno, té zadní nohy, tříslo. Ten svál, jo, aha. A posunujete výžděte přední nohy. Teďka se dáme těžší dorci s dalším výdechem, je nevratá ruka z vnitřní strany pravého chodidla, klidně na boček, klidně na boček. A teď půjdeme do rotace za levou rukou, ale pojďte nechat zavřenou pánev. Takže spinu, jo, levou spinu kyčel, ty táhneš dolů podložce, ne, do, pánev, kyčel, tuhle tu kyčel, no, necháš podložce. Zkuste si nechat tu horní ruku, zpěte to na bedra. Že tak dobrý kafe. Dnešní den byl pro mě velice speciální, protože jsem si šla po roce zacvičit na nějakou lekci. Byla jsem dneska teda na power józe a bylo to naprosto úžasný, protože jsem si protáhla záda, narovnala jsem se konečně, ruce jsem si protáhla, nohy, břicho jsem si jako zacvičila pořádně. Já už teda nějakou dobu cvičím i doma, ale prostě pro mě lekce někde a cvičení doma je dost rozdílný, protože na lekci prostě cvičíte hodinu a víc a doma prostě jsem schopná si odcvičit 20-25 minut a jako stačí mi to. Takže tohle bylo úplně úžasný a Honza si zase užil jakoby čas s Malou, vlastně o samotě. Usla mu hned na začátku, co jsme jako věděli, já jsem měla i tak jako naplánovaný a pak když se zbudila, tak si spolu povídali a jezdili s kočárkem, nebo on jezdil s kočárkem, Mala byla v něm. A bylo to fajn, no, že i on si takhle užil vlastně čas jakoby s Malou o samotě. A no, jsem úplně taková jako nabitá, mi přijde jako energie, je taková napumpovaná a zrelaxovaná a narovnaná hlavně, což je u mě jako největší problém, protože přece jenom u toho kojení člověk je takový skrčený. Mám pocit, že i u toho kočárku, když ho vozím, tak jsem taková jako skrčená a dneska jsem jako napříjmená. Ale jsem za to hrozně ráda a těším se, že prostě takhle to teď budeme moct dělat i pravidelně. No, je to nějaká nová... Co je to uši? Taková jako... Jo, ty si tady sedneš. Nějaká nová věc do té naší rutiny, kterou můžu už s klídkem jako zakomponovat a no, už se těším na příští týden, až půjdu zase někam na nějakou lekci. Ale my jsme se pak teda ještě stavovali v obchodě, protože jsem chtěla koupit malý nějakou čepičku. Chtěla jsem jí koupit nějakou jako teplejší už na podzim, ale bohužel zatím ještě nikde nic. My jsme teda byli ve dvou obchodech, ale asi se podívám na internetu, protože bych nějakou pro ní potřebovala, ještě teď, jak se trošku ochladilo. Ale čepičku jsem nekoupila, ale koupila jsem něco jiného v HM-ku, tak jsem si říkala, že bych vám dělala takovej pidi haul věcí. Kupovala jsem teda věci jakoby na podzim, možná lehce na zimu, uvidíme, jaký to bude. Jako první věc jsem jí kupovala tady tenhle, tady tuhle kombinésku. Tady takhle s ouškama, krásnou. Prodala jsem jí to 4 až 6 let. A myslím si, že právě takhle na podzim to bude úplně jako ideální, hlavně prostě kombinéza, má to po celém těle, nic si nebude vylejzat. Takže to jsem chtěla, protože jsme doma žádnou ještě neměli. Říkala jsem si, že prostě počkám na to, až bude ta doba a hlavně, abych věděla, jak bude velká. Takže to byla první věc. Druhou věc jsem jí brala takovej setík. Zase tady tohle mikinka takhle s ouškama. A k tomu jsou takový teplejší tepláčky. Tady s tou gumou, ta guma nejlepší prostě věc, co můžete, že to prostě to miminko to neškrtí. Takže to byla druhá věc, to jsem jí taky brala ve velikosti 4 až 6.
A pak jsem vzala, je to vše moje mikča. Pak jsem brala takhle dvoje bodíčka. Tady tohle bylo první takový balení, tady jsou dva kusy a to jsem vybrala 4 až 6 měsíců zase. Pak jsem vzala tady tyhle bodíčka, ty už jsem brala ve větší velikosti. Ty jsem brala 6 až 9 měsíců, zase s dlouhým rukávem. A jako poslední věc, tak jsem brala tady tyhle takový legínko, tepláčky. Oba je to teda bez těch ponožiček, ale mně přijde, že už na ty větší miminka už to moc nedělají. No, kupnu ještě na internetu, protože nám ponožky furt padají. A už jsem, se mi dvakrát stalo, že jsem je ztratila. Dneska jsem je ztratila v Zaře, tak jsem se ještě musela vracet a hledat je. A ještě se mi teď stalo podle mě minulý týden nebo teď v týdnu, že jsme byli někde na procházce, jsem jim potřeba vytáhnout z toho nosítka a ztratila jsem tu ponožku, tak jsem pak psala Honzovi, prosím tě, v naší ulici jsme někdy ztratili ponožtičku, tak až pojedeš domů z tréninku, tak prosím tě koukej. A když tak nám jí vem domů, tak naštěstí jsme ji našli, takže to bylo dobrý, no. A to bylo teda všechno z baby haulu. Ale musím říct, jako, že HM-ko má fakt jako neskutečně roztomilý věci, i Zara má krásné věci. Teď jsme byli venku, Tejušku. Taťka odjel na trénink, co mám dělat? No. No, teď jsme byli venku. Spolu. No. Co je? No. Půjdem večer zase, no. No a to bylo asi všechno, co jsem vám chtěla momentálně říct. Pořídila jsem si i teda nějaký nový oblečení na cvičení. Ale mám ho v ložnici, kde spí teď malá. Takže tam nepůjdu určitě, abych ji nezbudila. Ale když tak vám toho pokusím se ještě dneska natočit, až se malá zbudí, aby si proto zašla. Protože byla to i taková jako lehká motivace na to začít jako nějak pravidelně cvičit, ne si zajít jenom jednou nebo cvičit jenom doma. Ale jsou to krásné kousky, kterými jako fakt sedí a je to pohodlný a nosím je ráda. Nosím je i ráda jakoby jenom třeba na doma, ale primárně jsou na to cvičení. Dneska už máme teda sobotu a já jsem si řekla, že bych mohla něco upíct. V lednici mám podle mě listový těsto, takže zkusím z toho něco vytvořit, možná nějaký šátečky nebo takový ty trojúhelníky. A vedle sebe tady mám teď ještě pomocnici, tak snad mi vydrží, než to všechno dám dohromady nějak, ale jdu na to, protože nemáme moc času před dalším spánkem, takže tak. Jdu si předehrát troubu teď. Ty jsi to hodila na zem. A na schvál, viď? Náplň máme hotovou, dala jsem tam tvaroh, med a trošku vanilkového lusku na aroma spíš. A pořádně jsem to tady promíchala metličkou a je to takový lehce našlehaný. Jo. Řekni. Rozděláme si to těsto. Jo.
Nakonec jsem teda dělala šátečky, protože jsem měla docela dost náplně a chtěla jsem ji veškerou využít. Teď jsem to akorát pomazala ještě vajíčkem, který jsem si rošlehala vidličkou. A jdu to strčit do trouby. Tak na tohle se těším. K čajíku večer. Dneska už máme teda neděli. Jak si asi můžete všimnout, tak jsme na procházce. A nejsem zaostřená já, ale pozadí. Nechápu proč. No. Omlouvám se když tak, ale my jsme na procházce, vyrazili jsme za Honzou, protože měl dneska nějaký běhání, co si potřeboval odběhat. Tak jsem počkala cca na to, aby malá měla spánek. Vyrazili jsme, musela asi do 30 sekund, takže to je úplně úžasný. A teď jsme akorát za ním tady došli. On ještě tady pořád běhá. My si tady jdeme sednout k altánku, co tady je. A snad mi malá bude spát ještě nějakou dobu, protože momentálně prostě ona jede 30 minutovky, jakože doslova. Musím si sundat to sluchátko, protože mi to vždycky začne hrát ten podcast. A no, já jsem měla velice produktivní dopoledne. Uklidila jsem si celou kuchyň, začala jsem vařit oběd, vyprala jsem, co jsem potřebovala. Ještě mi toho dneska spoustu čeká, protože prostě resetová neděle, ale ještě bych chtěla prostě všude vysát, vyměnit povlečení, potřebuju vytřídit malý oblečení, protože nebudu vám říkat, kolik věcí už jí není a ještě jsem nebyla schopna se do toho pustit, ale mám dneska všechno vypraný, takže to zkusím pak rychle vyžehlit, ano, ty malinký věci, to je prostě hned a pak to nějak protřídím. Chceme jít Honzou někam do centra na procházku a na kafíčko a pak od 6 hodin máme v televizi derby, takže to se nesmí zanedbat. A no, bude to taková poklidná neděle a je fakt venku hezky. Mám dokonce i tady ty cykloshortky a ještě jsem vám podle mě neukázala to sportovní oblečení nový. Tak doufám, že se dneska, možná zítra uvidím k tomu dostanu, abych vám natočila, co mám novýho, protože to teď nosím pořád. Mám dát napít? Jo, trošičku. Plaváček. Nejde to, viď? Je to hluboký, to už, aby si sem lehl. Dneska už je teda pondělí, já jsem vám podle mě pak po té procházce do toho centra už asi nic natočila, protože jsem to nějak časově nevypočítala a hlavně nestihla, protože když jsme jeli domů, tak malá usla, ještě spala, když jsme byli doma, byla v ložnici, tím pádem jsem to prádlo nemohla dělat a pak, když byla vzhůru, tak jsem už dělala něco v kuchyni a byla jsem s ní, takže se to nestalo a pak prostě byl čas uspávání a tak. Takže ty naše rutiny jsou něco, co máme zaběhlý a jako je potřeba, aby prostě to bylo na každodenní bázi. Takže jsem to oblečení už včera nestihla, ale udělám to dneska, ale uvidím kdy, protože jedeme teď tam na snídaní, jsme si řekli, že si zajdeme spolu a s malou takhle po další době. A pak potřebujeme na nákup. A, nebo chceme koupit prostě takový jakoby nákup, aby jsme ještě doběhli třeba do konce tohohle týdne, co teď bude.
protože na velkém nákupu jsme byli minulý týden. Asi jo. A jakože v té lednici ještě jako jsou věci, ale potřebujeme to jen jako doplnit lehce. A pak ještě, jo, dneska přijde Kája. Přiveze mi Jessiku na hlídání, protože si tady potřebuje oběhat nějakého doktora a logicky se psem nemůžete k doktorovi. Takže budu hlídat Jessiku dneska ještě s Teuškem, tak možná dáme nějakou prochajdu venku a pak ještě před Honzovi rodiče odpoledne. Takže nabitý program, ale snad to nějak bude všechno dohromady a taky se trošku zastavíme. Ale já se jdu udělat vlasy a jdu se oblíct, pak ještě nachystám věci pro malou a pomalu vyrazíme Honze, teď jste už na procházce. A venku, podle mě tam bude nějaká zákosa, takže dneska si vezmu asi už nějaký svetřík. Nakonec jsme byli teda ve spižírně, výborný. Dali jsme si vajíčka, nebo vejce benedikt a pak ještě lívance na půl a malá se teď probudila, spala skoro 2 hodinky, tady jsme se i v klídečku najedli a je krásný. My jsme doma a už tady byla Kája, předala nám Jessiku, tak ji teď tady máme na hlídání a já se jdu pustit do toho třídění toho oblečení, ale napřed musím uklidit tady ten bordel, prostě klasika, já když tam uklidím, tak je to dobrý, ale jakmile tam něco odložím a neuklidím to hned, tak se to pak začne nakupovat, nakupovat a nakupovat a pak prostě to vypadá takhle a je tam moje oblečení, malý oblečení, čistý a špinavý oblečení, no prostě úplně všechno. Takže jdu na to a mám tady i malou pomocnici, ta teď spinkala. Jo, takhle si tam povídeš. Takže jdu na to, ať potrvá mi to chviličku, takže to bude v klídečku. Ale prostě... Tak jenom. Ty se takhle schováváš? Jo. No, nazdar. No jo. Dneska už máme teda středu, já jsem si udělala svoji ranní skincare a říkala jsem si, že bych vám ukázala asi můj momentálně nejoblíbenější účes, který si dělám hodně často a určitě už jste ho na mě mohli vidět v průběhu pár měsíců. Napřed jsem si říkala, že si dneska umeju vlasy, ale pak jsem si řekla, že je to asi zbytečný, protože nás dneska nic moc nečeká. Já jsem svůj pracovní den měla včera, proto jsem ani nic nenatáčela a pak jsme jeli akorát večer s naším ještě a s Honzou a s Teušem a s malou do lesa. Napřed jsme si mysleli, že aspoň nazbíráme nějaký černice, ale bohužel
nikde nic, takže jsme se akorát prošli, ale bylo to super. Prostě hodinku v lese, kde nikdo nebyl a bylo to takový hezký zakončení dne, no a potom přijeli domů a bylo koupání, uspávání, dělání večeře a tak dále. Takže pokračuju ve vlogu dneska. Já ty vlasy už mám docela strašný, ale říkám, dneska se nikam nechystám, nebo jakože budeme jenom tady u nás, takže to nějak nebudu asi hrotit, nebo nebudu to hrotit, ani se dneska nechystám malovat, dneska nechám tu pleť jen prostě dejchat se svýma produktama. A tohle je, tyjo, abych nekecala, ale myslím si, že to je tak pátý, šestý den, co jsem si naposledy měla vlasy, takže dáme do toho svůj šampon. Ne moc, zbytečně. Ale tak jako, abych neřekla. A mám to teda trošku ještě mokrý, protože jsem byla bez prše. Ale takhle to tam zapracuju. Dělám si pěšinku. A teď ty vlasy vezmu. Udělám si z nich klasický culík. Vezmu tady ten kartáč na baby vlásky. Takhle si to zadělám jakoby do těch stran, aby byla právě vidět ta pěšinka. A mám to tak jako, nemám to ani vysoko, ani nízko moc. Z toho si upletu cop. Tady tuhle průhlednou gumičku a tím si to tady takhle zavážu a vezmu tady teda velký zbytek laku na vlasy, co mám. A jenom tady tak jako zafixuju a je to hotovo a mi se to hrozně líbí. Líbí se mi to mnohem víc než culík, přijde mi to taky jako upravenější a hezčí. A no a co se týče teda toho sportovního oblečení, toho holu, jak jsem vám slibovala, tak konečně jdu na to, mám na to dneska čas. A já jsem teda tady od téhle značky už něco doma mám. Chtěla jsem si to upřímně už objednávat minulý rok na podzim, ale pak jsem zjistila, že jsem těhotná a říkala jsem si, že je to prostě jakoby zbytečný, protože pak se stejně do toho nevejdu a i jsem si říkala, že po tom porodu nebudu vědět přesně, jakou mám velikost, třeba se mi ta velikost zvětší, prostě já jsem dřív nosila XS-ko, teď tady tohle oblečení mám v S-ku a je to úplně ideální, takže tady tohle už je můj druhý nákup, je to teda všechno z Adanoli, je to anglická značka a viděla jsem to u spoustu právě zahraničních youtuberek, teda hlavně z Anglie, a mají tam hrozně krásné věci, ať už jakoby na sport, nebo i prostě jenom tak jako na pohodu, mikči, tepláky, kraťasy a tak. Ale co se týče teda toho oblečení, co jsem si pořídila já jsem si teda brala hlavní věci na cvičení a vzala jsem si tady ten top, je takový jako criss cross, že vlastně tady to máte takhle přes a vzadu je to prostě jenom bič, ale tady ty ramínka jsou nastavitelné, což je super. Mám ještě od nich dvě podprsenky a ty nastavit nejdou, jako nevadí mi to, ale samozřejmě je to lepší. A pak jsem si vzala jenom obyč černý legíny, protože jsem žádný neměla. A tady ty jsou trošku jakoby s vyšším pasem, což upřímně já jsem momentálně za to jakoby ráda, protože se ještě úplně necítím tady v téhle oblasti. A tak už je prostě pořád ještě jako taková jako povolenější, přece jenom jsem jenom 4,5-5 měsíců od porodu, takže
I když jsem za své tělo jako neskutečně ráda, protože prostě jak vypadá, tak pořád prostě jsem taková, jako že kdybych měla ty legíny sem, tak si úplně asi nebudu připadat tak jako příjemně a pohodlně a jako sebevědomně, jako si připadám teď, že jako když jdu takhle ven, tak mi to nevadí. Takže ty legíny vypadají takhle a říkám, mám všechno ve velikosti S a teď tohle už jsem měla vlastně i na té power józe a bylo to hrozně příjemný a krásně se v tom cvičí, chodím s těmi na procházky, takže za mě pecka. A pak jsem si vzala od nich tady ty biker shorts, to už mám teda druhý, jedny mám zelený v takový jako delší variantě těch nohaviček, tady jsem si vzala trošku kratší a je to taková tmavá espresso barva. A pak jsem si vzala ještě takhle obyčejný jenom ponožky, protože já úplně miluji nosit ponožky s legínama. A myslím si, že právě pokud se mi to fakt jako podaří a budu chodit pravidelně, tak si myslím, že na ten podzim to bude úplně ideální i na tu zimu. Takže takhle jenom obyč. A jsou teda hrozně příjemné, jako asi nejpohodlnější ponožky, co mám. A to těch vysokých ponožek mám dost. Já vám však nalinkuju všechny ty věci do popisku, kdybyste si chtěli taky něco pořídit. A říkám, je to fakt extrémně pohodlný, příjemný. Upřímně i ty ceny mi přijdou jakoby normální, jediná nevýhoda toho je, že tam prostě platíte. Clo jsem neplatila, ale platila jsem DPH, protože vlastně Anglie je mimo Evropskou unii, takže tam máme úžasný Brexit a bohužel tahle firma to ještě nemá jakoby zařízený, takže by ta cena toho už byla daná v ceně toho zboží. Tady jsem platila navíc DPH a asi 110 korun jakoby vyřízení celních dokladů, ale clo jsem neplatila, si myslím. Na těch papírech jsem to nikde neměla napsaný, no. Takže jakoby clo se neplatí, ale platí se DPH a jakoby celní poplatky jenom. Ale nebylo to clo, že ne? Já si myslím, že ne. Ale... Nebo jo? No, teď si upřímně nejsem jistá, ale jakože čekala jsem, že budu platit víc, než co jsem si myslela, že jsem platila. No a já bych tady tímhle tenhle vlog už asi jenom ukončila. Doufám, že se vám líbil, určitě můžete dát like nebo komentář, budu moc ráda za odběr. Najdete mě taky na Instagramu a na TikToku a následující vlogy už budou asi takový jako podzimnější, protože už tu máme podle mě oficiálně podzim a už i to ranní počasí je takový jako díl je tma a ráno už jako fakt velká zima docela a už se mění i barva listů na stromech a pomalu nám tady budou opadávat kaštany a je to takový prostě úplně už naprosto podzimní vibe, už tady je a v plném proudu a už se těším, až budu večer zapalovat svíčku a udělám si čajík, no prostě už se na to hrozně těším a celkově i podzimní móda je myslím, že je něco, co máme asi všechny rády, je to takový jako vrstvení a ty svetříky a kabátky, no hrozně se na to těším, takže myslím si, že tohle bude asi v následujících blozích a mějte se krásně a uvidíme se brzo u dalšího videa nebo nějakého vlogu. Tak zatím, papa.